Romane, bavili jsme se před týdnem v Brně. Ta situace je teďka stejná. Taky těžký zápas, taky jsme byli v nepříjemné pozici a pak si přišel na hřiště ty až z toho vítězství. Co k tomu říct, no, zaplať pambu, ale já jsem to říkal už tamhle, že podle mě to není jenom no, prostě ten tým se diametrálně změnil oproti první půli a najednou jsme chtěli, najednou jsme bojovali a prostě, jestli můžu za to, že kluci začnou víc jezdit nebo že se semknem, to je hezký, ale určitě ty otočky nejsou jenom na mě, to je prostě celý tým se semkne a prostě i ty obránci jsou zase unavenější s mým příchodem a mám v tom určitou výhodu, ale jako tým jsme to zvládli. Nemůže to být třeba tím, že kluci v tobě vidí takovou tu hrozbu a že se v tu chvíli staneš tím lídrem, po kterým třeba média tak moc volají? Může, nemusí, ale určitě ten styl hry, prostě když Bohemka dala gól, že voda na jejich mlín a pak se prostě zatáhne, vlastně, tak je to pro nás těžký občas to hrát fotbalem. No, a to, že to tam občas nakopneme prostě a dostaneme pod tlak, bychom měli dělat i přes to, že bychom vedli nebo prohrávali prostě. Aby se prostě báli, jenom aby to neměli před sebou, ale bychom zkusili to zakopnout za ně a do souboje. A myslím si, že ta změna je v tom, že změníme trošku herní styl. No. Čím to, že se nám proti Bohemce hraje takhle špatně, protože podobně jsme se s ní trápili už v letním ligovém poháru před sezónou. No, vypadalo to, že jsme se moc nepounavčili, no, ale ne, jak říkám, ty špatné věci, které byly první poločas, tak druhý jsme odbourali a na všech bylo vidět, že prostě to chtějí otočit a za to bych je chtěl hrozně pochválit, protože není umění prostě ten zápas prohrát, ale jak ho prohrát. Tady bychom prostě prohráli před tu druhou půli, kdy prostě jsme chtěli a nějaký šance byly, nějaký střely byly, tak prostě už by to nebylo tak hrozný, ale tam ten první poločas prostě nebyl ideální z naší strany. Ty jsi na to vyrovnání dosáhl dorážkou po tom velkým závaru před Berkovcem. Řekni mi, na co v tu chvíli útočník myslí? Přemýšlíš, kam to trefíš, nebo hodnotíš nějak tu situaci, nebo si prostě jenom zavřel oči a napálil balon? Ne, to jsem udělal minulý týden v Brně, ale dneska to bylo jednoduché, protože Vence tam podstoupil souboj a ten balon de facto jenom vyjel a zastavil se. Takže prostě jsem to víceméně umisťoval na zadní tyč, abych netrefil golmana a viděl jsem tam škvíru, takže dneska to bylo chtěný takhle. No. Bavili jsme se minulý týden o tom, že ti úplně nesvědčí ta role toho náhradníka, že by si chtěl víc, že by si chtěl základ. Vypadá to, že proto děláš maximum a blížíš se k němu mílovými kroky. No, nevím, jestli mílovými, ale doufám, že blížím. No, jako, je to hrozně těžký. No. Lafy kapitán, to je gólový stejně jako já, hrám na jednoho, no, tak je to těžký, no, ale tak uvidíme. Jako, trenér ví, co snad dělá. Ale říkám, no, já bych chtěl základ, ale určitě to nebudu říkat nebo dělat něco nějakou špatnou cestou, prostě já dřu a když dostanu šanci, tak se snažím odvíst to nejlepší pro Spartu. To budu říkat každý týden, je to pravda. Dokázal bys si představit, že bychom třeba v Plzni zahajovali s tebou i Lafim v útoku zároveň? Tak samozřejmě, já se s Lafim hraje velice dobře. Laf je výborný, prostě útočník, náš kapitán a prostě vůbec bych se toho nebál. A my jsme to dneska celou tu druhou poločas, celý ten druhý poločas tak hráli, prostě, že já hrál pod ním nebo on pode mnou. A i když jsme to utkání honili, tak prostě my si vyhovíme. Já si myslím, že každý dobrý hráč se vždycky vyhoví. Tomáši, dneska to bylo pořádný drama, velký nervy. Čím to? Tak bylo, zase do toho zápasu jsme nestoupili jsme do něj ideálně a zase, co se nám opakuje, tak jsme zase z první střely na bránu jsme dostali hezký gól a to samozřejmě Bohemku nakoplo a ten první poločas z naší strany nebyl vůbec ideální a potom poločase byla bouřka, řekli jsme si k tomu něco a jsem rád, že to dopadlo na úrodnou půdu a že jsme ten zápas zvládli otočit. Zajímá mě ta bouřka v kabině, kdo mluvil nejvíc, kdo tam byl nejvíc slyšet a co tam zaznělo? Tak nebylo to jednotlivcí, řekl si k tomu každý něco, protože po tom průběhu toho prvního poločasu si myslím, že na srdci jsme měli každý něco a bylo to hodně k tomu, co jsme si řekli, že chceme hrát před zápasem, tak ten první poločas jsme absolutně neplnili, nebo nám nevycházelo, takže jsme si to říct museli a ten druhý poločas jsem rád, že vypadal tak, jak vypadal. Samozřejmě pomohlo tomu střídání Bedinky, který to hodně oživil, dal branku zase, takže jsem rád i za Bednu, že mu to takhle vyšlo a že nám pomohl dneska ke třem bodům. Co bylo potřeba do toho druhého poločasu nejvíc zlepšit, protože ten herní projev byl diametrálně odlišný? Tak bylo potřeba změnit úplně všechno, včas dostupovat, sbírat odražené balóny, postupovat více soubojů, hlavně ty souboje vyhrávat, což druhé půli platilo a myslím si, že
když jsme ten stav otočili, tak do té doby Bohemka neměla žádnou šanci a potom, když už hru vyloženě zjednodušila, tak si nějaké ty šance vytvořila, ale jsem rád, že jsme to ustáli a dneska ty tři body zůstaly tady. Jaký to je sledovat ten tlak z pohledu brankáře, protože ty se musíš udržovat v nějaký připravenosti, zatímco tví spoluhráči se bojují na druhém konci hřiště, kam ty zasáhnout do hry nemůžeš. Tak samozřejmě tady v tom je ta moje role jasná, já musím udržovat v koncentraci obránce, kteří zůstávají nejblíže ke mně, aby dobírali toho jednoho útočníka, který zůstává na půli, takže v tomhle je ta moje role jasná. Já se snažím hlavně kluky udržovat tady v tom, aby včas dostupovali a aby se potom třeba, co se stalo v první půli, se Bohemka dostávala do těch rychlých breaků, aby jsme to včas stihli dostupovat. Ty se při rozehrávce dostáváš často k balonu, jak Švejďa, tak Mário, ti často přihrávají. Je to něco třeba, na čem pracujete na tréninku, na nějaký souhře, nebo už je to tak třeba zautomatizovaný z mládeže, že na tom pracovat nepotřebuješ? Tak já si myslím, že hodně se na tom pracovalo z začátku, co jsem tady přišel, kdy se nějak snažíme nějaká koncepce, nebo jak bychom chtěli hrát, ale samozřejmě pořád je na čem pracovat. Samozřejmě víme to všichni a zase snažíme se hrát po zemi, abychom drželi pořád balón a ten balón jenom nakopávali zbytečně a nechodili jenom do soubojů, kdy se jednoduše může dostat soupeř k míči. Jak minulý týden v Brně, tak dneska s Bohemkou jsme byli v hodně svízelné situaci, ale dokázali jsme to dotáhnout do vítězného konce. Ukázali jsme velkou týmovou sílu a to je asi hodně důležitý před tím následujícím ligovým kolem v Plzni, je to tak? Tak samozřejmě je to důležité, protože nejen v Brně, ale i doma za Bluncem jsme, když to řeknu takhle, dostali neregulární branku, která ten zápas hodně ovlivnila, ale pokaždé jsme dokázali najít tu morální sílu a zvednout hlavy a ten zápas vyhrát, takže to je hodně důležité a někdy takové vítězství těší třeba mnohem více, než bychom si třeba zahráli bago a vyhráli třeba 5-0, takže samozřejmě je to hodně důležité pro tu vnitřní sílu a věřím, že nám to hodně pomůže do těch dalších bojů.